Ahoj lidi, mé jméno je Kubík.cz a já vás vítám u soutěže, ve které se hraje o Minecraft Gift Code. Slyšíte dobře a teď vám prozradím, co potřebujete. Takže, jako první musíte dát like na video. A druhý je přihlásit odběr na tenhle kanál. Třetí pravidlo je, že musíte napsat do komentářů chci Minecraft gift code. Čtvrtý pravidlo je sdílet toto video. A soutěž končí 24.12. Nevím teď už, co bych k tomu řekl, takže se s váma loučím, podmínky jsou jasný a mějte se, čau čau.